Dobrý večer, my vás vítáme u našeho dalšího videa, kde recenzujeme tentokrát ne Army pro Army 2, ale jednu naší nejoblíbenější hru, Company of Heroes, a abych to jako upřesnil, tak je to mod Blitzkrieg ve verzi 4.5. Zrovna dneska vyšel, dnes jsme si ho stáhli. Jdi do Dnes jsme si ho stáhli, tak si ho chceme rovnou zahrát a ukázat vám, jak taková hra funguje a co ten nový mod přináší. To je už Ondry partie, takže do toho už já se srát nebudu. Jakou jsi dal doktrínu? Tank Hunters. Pro ty, co nevědí, je to ta první zprava. A já mám Terror, což je u Wehrmachtu taky první zprava. Prostě super mazák. Je to doktrína, kterou musíte ovládat. No, jedna jako největší změny jsou asi přidané jednotky. Tady pro Wehrmacht je Panzerwerfer 42 a Stuk 3. Pár nových skinů. No, pak tady jsou, že jo, nějaký prostě změny jako balancování gameplay a tak dál. Koukám, že ty Wehrmachtáci už nemají bunkr, ale 20mm flak 38. Já mám furt 4, veď. Ne, tak ani no, ty máš furt 4. Zrovna ten bunkr byl takový typický, proto víš co, to se mi jako nelíbí, to je pitch. A tak, protože všichni tam mají protiletecký kanon. To je zase pravda, že jo? Ten si s tím neporadí tak dobře jako třeba tady tohleto. Navíc se může otáčet do všech stran. Že Angláni, ty tam mají Boforse, a Amici to je 4, je to kulometný, ty máš 4 flak whirling a já mám aspoň 20mm kanon. A já, no teď nebudu dávat nic stavět, protože nemám palivo. Je tak, já si zaberu střed, víš co, a ještě já tady. Já ten zámeček jako vždycky a potom se budu šonout na to pole jako vždycky. No a to pole ještě. Já zase dám do té budovy na náměstí MGčko, protože to se minule osvědčilo. Tak už mám 28. Jo, to je další nová jednotka, ne? Je. Ano, SDKF se 1021 s 28mm kanonem, spíš. Úžasná. Hej ty vole. Já ti pomůžu, já už je tam posílám. Teď tady mám do čeho píchnout. Neberte se to špatně. Kukou tam zdržuje. Nope. Nope. Jo, nope. No hej, zase stůj, víš se, zniš ty Bofors, ne, Bofors je dinka. Božínku, já jsem to přijel, do. Koukám, že aku, víš co, přesnost je úplně úžasná. No hodou, ty jsem to ničil úplně v pohodě. Co to musí dostat, chlapi? No, dobrý. Kurva. Jeeves záchodovou puškou. Ninja. Zmrt. A už tady mám kasárně udělaný. No, super, že vojáci jsou naprosto nepomyslení. Dobrý, už tam se posílám novou, 25. Ty vole, tak už kurva střílejte. Se neposlouchaj. No nechtěj střílet. Ty vole, tady je. Mameři.
Já se postavím ještě ten minometný polopas. No, teď už konečně začali střílet, dej. Já už jsem tady rozložil další minomet. Oh, jestli se trefí, to bude takový expu. Puma bude užitečnější. Bože, tady to proběhli. Já vím, mě tam všechny pozabíjeli. Tam posílám 20, co mi někam přišla. Tak já musím postavit nový vojáky. Ty jsou už i toho palivovýho. Běžej na základnu. Dobrý, já to vyskávám. Debilní nápad. Zdali čočku. A máme tam kulomet, plně funkční. Já jsem tady zapálil silnici. Jo, silnici, slyšel jsi správně. To jsem tam nevšel podívat. Říkám ti jebe, vole. Parfum na ní. Je v ní hovná, ty co? Tyva, hej, pozor s tím transportérem, jo, máš tu pušku. Kdyby jí sehnali? Jo, tamhle, aha. Já to přemýšlel jako kterým transportérem. To jsou šlupky, ty. Jo, se zdají ty minomety silnější. Šlupková to slušná. Tady nějaký speciál. Sticky bomb upgrade. A oh, ty vole. Svině. Jo. To je přezdívka pro ten polopás s tím čtyřčetem, který nás... Abych ho mohl zničit, ale musel bych přijet trošku blíž. Jasně, moc sere, protože nám zabývá. Já už tady mám pumu, hurá. Ne, on jde sem, on jde sem. A nic mi nedělá. No, hlavně až střílí, no ne, no to střílí dřív. Bude to vole, vole. Tak, jeď. Narvi ho. Drá. Narvěte ho. Jo, ano. A posilu se prav. Nějaký opraváře prostě. A ty dva jsou transpíky, ale tady to mi připomíná, že mám na základní nějaký. Honore, máš tam nějakou volnou opravářskou jednotku? Ne, no, akorát inženýry, ty mám na základně. Mohl by se použít. Ale že jsi to ty, tak já postavím nový. A nechci ty dvoje hodilky. Já stavím jedny to tady těch kasárnách. Už nejde pojď, no? Tady. A každý si někdo ukázal ty tady. Ale každý se někdo dévo. Konečně to bylo. Můžu něco novýho? Nemůžu jo, ty vole, tam vole. Tam jde support comment, nemůžu nic novýho. To mě nasral. Už jsou zase vidět ty minometný střely, když dopadají.
To nešlo rozdíl. Dřív nebyly právě vidět. Já se to jako nějak přesně nepamatuju, že nevím. Ale už skončí, jak tady se zakopeme. Tady mám jeden, tady jeden volný barák, jak asi není aspoň. Hele, minomet, oni mi sem táhnou minomet, ty jsou tak hodný. Svek. Ano, tak já si ho jdu vzít. To je jaký? Máš špatný, Američan máš špatný minomet. No, 60 mm. Tak. A nebo ne, sedu na to. Jo, tam ti nabíhá saperu. Víď? Už mám hotový ten minometnej ten... Hej, jen tam z toho střelkřoví zatím hážu granáty furt. Hej, poprav mě, prosím ti to. Jo, díky. Takže tam kulomet. Táhni vole, to je moje. Ty vole. Ty tam běží. Táhni s tím vole, to je moje moje místo. Ty vole, já ti tady jenom helpnu, pak s tím odejdu. Já nechci helpnout vole, já potřebuji helpnout. Armor skirt. Ale až jim vypadne ta bazooka, jdu pro ní. Si s tím spíš dřív zdrhnou. Tady venku má technopát, tyhle. Já nevím, odkud ta hudba jde, ale já ji slyším až tady doma. Ale už tady jdou další s bazukou. A mají garantky pod bazukou. Mají. Skupneme štuga. Už ho máš? Jdu ho stavět. Ještě tady ten jeden transportér. Ty si uděláš kasárny tady v tom hrádečku, ne? Nejspíš jo. Jo, tak já si udělám to další u toho kostela. Kruci, jmenomet.